Tak si jdeme udělat čajík na našem novém lihovém vařiči. Tak jsem zvědavej, jak to půjde. To blaflo. Jau. A teď počkáme, jak dlouho se to splynuje. Tady máme nový setík. Tak můžu říct, že to blaflo hodně, hodně, hodně rychle. Závětří ještě nemám, ale to nevadí. Tak uvidíme, za jak dlouho se to ohřeje. Tak už se z toho čadí. Jde pomalu kouř. Jako můžu říct, že je fakt fajnovej. Mít ještě to závětří, tak by to bylo úplně nejvíc super na světě. Jsme v našem oblíbeném lese. Tam jsme byli dát něco zvířatům ke krmelci. Nějaký kaštan žalud. Tady. Nejmladší vandrák spinka. Druhá, první nejstarší dcerka, ta je na bobech. Zasněženo, krásně. Tak se podíváme, co to tady dělá. Zatím ještě nic. Tady mám svou kupilku, 210, s lžičkou a používám ji doma. A litrová flaška ze Sportissima. Název. A tady má i měrku. Je tu krásně. Krásně už to bublá. Závětří jsem si udělal improvizovaný. Je tam zhruba půl litru vody. A vařilo se to. Ve dvou minutách to začalo. Je 4:50. Takže necelý 3 minuty a voda je vařená. Úplně super. Úplně super. Tak já si jdu zalít čajík.
Jo, a papa. Ten liháček doopravdu papa. Nalil jsem tam 30 ml a už je to fuč. Tak tady zalijeme čajíček. No, půl litru vody. Necháme to dohořet. A je to. Takže za mě úplně perfektní věcička. Titanová konvička. Titanový liháček. Tomso. Kupilka. 210. Tak já si jdu vychutnat čau. Čaj. Tak se mějte.